Tak, a tady uklizená moje dodávka. Trochu nějakého bordelu to vezu domů. Po expedici Balkán je uklizeno. Tady spím. A světla. A tady můj obýváček. Sezení. Tak a tady bydlím. To je můj domeček. Tady mám koupelnu, záchod, umývadýlko. Tady mám svoji skříň šatní. Zde si převlíkám své uniformy. Tady mám taky na šaty, na věci, na trika. Mám úložný prostor. Na sedačku, na pruty, na podběrák. Jak to je, to vám ukážu později. Tady mám krásný botníček a ještě jakou skřínku. Kuchyň, všechno poházený po cestách. Tak, trošku bordýlku, tady mám ledničku. Docela veliká, skoro 100 litrů, nevím přesně. No, tady máme řez. Mám plný vařič, tady už mě bouchlo sklo, vypálil jsem si čudliky, to vám povyprávím později. No, kuchyň, šuplíky, no tady mám návod piškotů na prsty, to se nedá nikde ve světě koupit. Tak tady žiju. To je jedno z mých uvítacích videí. Chtěl jsem vám ukázat, jak se žije v dodávce. Tady mám postýlku nahoře. Mám displej na ovládání topení, který nefunguje.
Taky na dlouhý povídání. No, tady mám zvedací dvojí postel. Tady k tomu je motor. Nějaký senzor, to všechno ještě nemám dopojený. Tady se to bude ovládat. Zatím tady mám takhle natažený kabel provizorní. Ten provizorní kabel tady propojuju s provizorním přívodem. Takhle si ovládám televizi. Postel pěkně up and down. Tady já mám taky takový uklizovaný bordel, schovaný hlavně. No. Zatím tady spím na kartonech, protože sehnat nějakou správnou madraci na rozměr taky není sranda. Musím si taky udělat a vyrobit sám nějak. Takže mám jenom kartony, na tom mám spacák starý a na to mám karimatku tlustou na cvičení pro ženský. No, tady mám ještě po cestách 2 krabice, co vezu domů. No, tady mám sice zarovnanou, ale mám tady záchod chemický. Mám tady krásné umyvadlo. Takhle tady mám vysouvací sprchu, která se tady bude později uchytávat nahoře. Zatím je tady upad strop. Jsem odjel narychlo. No, to je asi koupelna, to je asi tak všecko. Tady mám vytahovací záchod. Když je to plný, se to někde likviduje. Tak se tady mějte všichni. Já se s váma teda neloučím, já sem znovu přijdu. A tak tady žiju. Žiju tady už zhruba od začátku dubna, co jsem si našel dobrou práci v Holandsku. A po zhruba 3 měsících života v Holandsku jsem se vrátil do Čech na cesty po Balkánu. Byli jsme v Rumunsku, Bulharsku. Tam se nám stala taková příjemnost, takže jsme museli jet přímo domů, tudíž přes Srbsko, kde jsme si to taky velice užili. A o tom vám budu vyprávět asi později. Mám kupu videí, kupu záznamů. Pořídil jsem si drona, takže jinak jsem Petr Steklý a založil jsem si blog Steklý na tripu. To je zatím můj první a poslední asi název. Já tady takhle pěkně bydlím už nějakou dobu v dodávce a zjistil jsem, že není nic lepšího, než bydlet v dodávce. Mrzí mě, že jsem se k tomu rozhodnul tady po 40 a ne někdy už ve 20, protože to opravdu stojí za to. Ta svoboda, to vám nikdo nedá. Když chcete si zastavíte, chcete si vykoupat, se vykoupete, jezdíte si kam potřebujete. No, tak tady žiju. No. Malá dodávka, 4 metry na 2, 4 metry dlouhá, 2 metry vysoká. No. Ježíš jsem na ní rok a půl, skoro rok a půl šetřil, stavil mý kamarád v Čechách. Já jsem bydlel všude možně po Holandsku a pracoval. Tady dole mám topení, 4 kW diesel a 2 kW elektrika. Tady mám ještě plynovou bombu. Tu jsem skoro už vycucal od prvního nastěhování, takže od toho nějak od dubna. No, mám nějaký bordel dole, tam je tiskárna. No, a to je tak všecko. Tak se mějte zatím, ahoj. Jak to celé asi tak začalo? No, kamarád mě řekl, podívej se na vagabundy na cestách, na YouTube. To je něco, co by tě mohlo zajímat. Tak jsem se na to začal koukat s ním. A nebej ty, tak mě v životě nenapadlo
jak jde žít prostě parádně. Sebrat se a jít si dělat svůj cíl, svůj nápad, svoje plány nebo sny. Jak to řekl? No a díky nim jsem začal přemýšlet, že bych se taky na něčeho pustil takovýho. Žil zvláštním životem, jsem takový zvláštní magor někdy. Jsem hodně steklej, jmenuji se Steklý, no, tak prostě jsem si založil blog Steklý na tripu. Asi to takhle nechám. Je to velice trefný a jmenný nápad. Protože já se jmenuji Steklý, ale v době, když vznikalo moje jméno, tak ještě nebylo v češtině VZ, tak jsme se začali psát S. Ale já vzteklej docela jsem a hodně rád cestuju, navštěvuji zajímavé místa, zajímavé lidi, tak jsem Steklý na tripu. Takže vás takhle všechny vítám na novém blogu. Vždycky jsem se toho stranil, dělat si nějaký sociální sítě a být veřejně nějak mediálně známý. Já jsem totiž krám, který mě moc neprosperoval, 7 let jsem s tím měl, 8 let a samý starosti, spíš jsem byl v mínusu než plusu. No a teď si chci užívat prostě svobody, kdy už mě nikdo nevolá, to jsem byl samý telefonáty a pracuji v Holandsku už asi 17 let, 14, 15, já už ani nevím. Jsem český podnikatel, živnostník, takže dělám elektriku, co mě baví, na zajímavých místech po Holandsku. Domů jezdím málo, ale to chci všechno změnit, chci dělat jenom na turnusy v Čechách, v Holandsku a být víc v Čechách. V Čechách a na cestách někde na tripu po světě. Byl jsem také v Indii, to je škoda, že jsem neměl s sebou drona a kamerku. To by byly záběry, ale o tom vám budu jenom povídat a ukážu vám nějaké fotky a videa, co jsem udělal telefonem. Ale asi všem, čím začnu, to bude asi naše první cesta takhle po Balkánu, co jsem vzal Kuky, 2 kamarády a ještě další dodávky jeli a jeli jsme do Rumunska na takový free techno festival. Parádní dobrodružství jsme zažili, parádní příroda. No a potom jsme pokračovali dál do Bulharska. Tam jsme navštívili další techno takový festival. 23. Be free. A potom jsme jeli do toho Srbska, no. Teďka zpracuju materiál a včera jsme se vrátili. Nevím ani, co to bylo za den, protože dneska je pondělí. Trošku jsem ten čas přestal sledovat, po měsíci a něco na cestách, asi měsíci. Já nevím, my jsme odjeli 5. myslím. Jo, takže teďka 5. to bude přes měsíc. No vrátili jsme se trošku dřív, než jsme chtěli, protože byla taková komplikace s policajtama, tak jsme museli radši odjet a vyřešit to příště nějak jinak. A tak jsme jeli neplánovaně přes Srbsko, kterému jsme se naopak chtěli vyhnout. A to bylo naopak taky úžasný. O tom vám budu ještě povídat. Tak jo, tak zatím čau. A já zase něco natočím nebo nastříhám, nahraju. Ahoj.